V současné době je kritické myšlení často skloňováno v souvislosti s boji proti dezinformacím a také s dovednostmi požadovanými pro pracovní trh. Na jedné straně panuje ve společnosti poptávka po kritickém myšlení. Na straně druhé dochází k nadužívání tohoto pojmu bez jasné představy o jeho významu. Cílem tohoto kurzu je objasnit pojem kritické myšlení optikou různých vědních disciplín. Nejprve se seznámíme se dvěma základními přístupy, filozofickým a psychologickým. Tyto disciplíny přináší základní poznatky o kritickém myšlení, ze kterých čerpají pedagogové v přístupu vzdělávacím. Co tedy zahrnuje pojem kritické myšlení? Vzdělávacím systémem prostupují požadavky na dovednosti řešit problémy, třídit, interpretovat a hodnotit informace, formulovat otázky a ověřovat důkazy, konstruovat závěry a adekvátně komunikovat a argumentovat. A také v neposlední řadě se samostatně rozhodovat v nových nebo měnících se situacích. Právě tyto kognitivní dovednosti bývají řazeny do konceptů a modelů kritického myšlení. Týkají se všech předmětů a disciplín, vědy a techniky, stejně jako umění a humanitních oborů. Podstatné je, že jejich rozvoj vyžaduje být spíš aktivním studentem než pasivním příjemcem informací. Kritické myšlení není podmíněno jen kognitivními dovednostmi. Odvíjí se také od osobnostních dispozic, které člověka ke kritickému myšlení vedou. Tyto dispozice můžeme nazvat kritickým duchem a zahrnují postoje, vlastnosti a hodnoty, které se vztahují k potřebě poznání a otevřenému přístupu ke zvažování různých úhlů pohledu. Pokud chceme jako vzdělavatelé kritické myšlení rozvíjet, musíme si odpovědět na otázku, zda dáváme prostor k rozvoji těchto dispozic a dokážeme vytvořit otevřené a bezpečné prostředí, které umožňuje kritické dotazování, podporuje hloubkové učení a oceňuje zvídavost studentů a také jejich kreativitu. Koncept kritického myšlení bývá spojován s myšlením západního světa. V anglosaských zemích se stává již po několik desetiletí jedním z hlavních vzdělávacích cílů, určovaných vzdělávací politikou daných zemí. Ve Spojených státech sahá tradice kritického myšlení jako vzdělávacího cíle do doby pragmatického filozofa Johna Deweyho, který jej nazývá myšlením reflektivním. Reflektivní myšlení chápe jako aktivní, vytrvalé a pečlivé zvažování našich přesvědčení a znalostí. Od počátku 20. století se v Severní Americe vytvořilo několik přístupů ke kritickému myšlení. Různé vědní disciplíny a její poznatky přináší různé pohledy a definice tohoto pojmu. Filozofický přístup se soustřeďuje na rozpoznávání logických klamů, faktů a názorů, důkazů a platných závěrů pomocí myšlenkových operací, jako je dedukce, indukce a analogie. Základním kamenem, na kterém stojí vývoj tohoto pojetí kritického myšlení, je analytická filozofie a logika. Tento přístup vychází ze sokratovské dialogické metody tázání a reflektivního zpochybňování pravdivosti našich běžných přesvědčení. Rozlišuje mezi logickými argumenty a domněnkami, které mohou pramenit z našeho přirozeného egocentrismu. Dalším významným zdrojem, ze kterého čerpá filozofická tradice, je poprvé hypoteticko-deduktivní metoda. Popr tvrdí, že věda není cesta k nekonečnému pokroku a pravdě, ale skvělý nástroj k zabraňování omylu. Interpretace věcí kolem nás nejsou nespochybnitelné a naše myšlenky bychom měli vystavovat kritice. Kritické myšlení se také opírá o pragmatismus, který chápe lidskou bytost jako bytost jednající, aktérskou. Přikládá velký význam úloze experimentování, učení se z vlastních chyb a záměrnému vyhledávání nových informací a možností, které mohou společnost posouvat a vytvářet její kvalitnější formy. Nejrozšířenější definici kritického myšlení pro americký vzdělávací systém formuloval roku 1990 Peter Fession. Podle něj je kritické myšlení základním nástrojem zkoumání, je osvobozující silou v procesu učení a silným zdrojem poznání. Fession sestavil následující seznam jádrových dovedností kritického myšlení, na které by se měli učitelé ve své výuce zaměřit. Interpretace zahrnuje dílčí dovednosti kategorizace, dekodování významnosti nebo objasnění významu. Spadá sem například rozpoznání problémů a jeho popis, rozlišení hlavní myšlenky v textu od vedlejší, kategorizace nebo uspořádání tématu, o kterém se učíme, parafrázování myšlenky vlastními slovy. Analýza
Analyzovat můžeme například podobnosti a rozdíly mezi dvěma přístupy k řešení daného problému. Vybrat hlavní tvrzení nějakého textu a vysledovat argumenty, které autor používá na podporu svého tvrzení. Hodnocení. Při hodnocení můžeme například posuzovat důvěryhodnost zdroje, ze kterého čerpáme, sílu argumentů, které podporují nějaké tvrzení. Můžeme také hodnotit klady a zápory různých přístupů. Inference neboli usuzování znamená identifikovat prvky, které potřebujeme k vyvození odůvodněných závěrů. Můžeme například vědecky ověřit nějakou hypotézu, navrhnout různá řešení daného problému. Můžeme se také pokusit odhadnout, kam povedou důsledky zaujmutí určitého postoje. Explanace zahrnuje dovednost prezentovat a srozumitelně vysvětlit výsledky našeho uvažování. To znamená umět někomu podat úplnou informaci o tom, jaké důkazy podporují naše tvrzení, jaké zdroje používáme, jakou metodu jsme zvolili, umět jasně shrnout závěry. Seberegulace. Sebekontrola a sebekorekce jsou spojeny s metakognicí, tedy přemýšlením nad vlastními myšlenkovými procesy. Zde se mohu sama sebe ptát například takto. Ovlivňují mé pohledy na kontroverzní témata nějaké stereotypy? Nakolik opravdu rozumím textu, který si čtu? Neměla bych zvážit svůj názor na základě dalších faktů, které mám k dispozici? Kritické myšlení je chápáno jako nezbytný nástroj k dotazování a jako takové se stává součástí vzdělávání, které utváří osobní i občanský život člověka. Ideální kritický myslitel by měl být zvídavý, dobře informovaný, měl by důvěřovat rozumu. Mezi jeho další charakteristiky patří rozvážnost, flexibilita, nestrannost v hodnocení, upřímnost vůči vlastním předsudkům a kognitivním zkreslením. Měl by být obezřetný při rozhodování a ochotný přehodnocovat vlastní názory. Kritický myslitel musí mít snahu vynaložit úsilí při hledání relevantních informací, být racionální ve svém výběru kritérií a vytrvalý při hledání výsledků, které mají být tak přesné, jak to předmět a okolnosti procesu uvažování umožňují. Podle filozofické tradice znamená výchova a vzdělávání dobrých kritických myslitelů pracovat na dosažení tohoto ideálu a zahrnuje spojení rozvoje jádrových dovedností kritického myšlení s podporou rozvoje uvedených vlastností. Kognitivní psychologové nahlíží na kritické myšlení optikou limitů člověka, jako je jeho kapacita pracovní paměti, omezení časem, motivací či informacemi. Psychologická tradice se oproti filozofické nesnaží nahlížet na kritické myšlení prostřednictvím výčtu standardů dobrého myslitele, ale spíše se zaměřuje na to, jak lidé skutečně uplatňují kritické myšlení ve svém praktickém jednání. Podle teorie duálních procesů máme tendence tvořit naše úsudky ve dvou módech myšlení – rychlém, systém 1, a pomalém, systém 2. Systém 1 je založen na intuitivním myšlení, funguje automaticky a rychle na základě zažité praxe a vyžaduje minimální kontrolu. Příkladem může být odpověď na otázku 1+1 nebo řízení auta na prázdné silnici. Systém 2 je analytický způsob myšlení. Vyžaduje namáhavější vědomou duševní práci a seberegulaci. Bývá aktivován v případě, že se setkáváme s novými, dosud nepoznanými situacemi. Například pokud parkujeme na nepřehledném místě nebo vyplňujeme daňové přiznání. Systém 1 generuje nepřetržitě pro systém 2 různé podněty, dojmy, intuice a pocity, které systém 2 pak po schválení přetaví v názory a záměrnou aktivitu. Přestože je dělba práce mezi systémem 1 a systémem 2 vysoce efektivní a minimalizuje vydané úsilí, systém 1 se může dopouštět určitých chyb. Často se totiž během rozhodování spoléháme na tzv. Heuristiky a kognitivní zkreslení, které nám usnadňují orientaci v nesčetném množství podnětů. Heuristiky jsou mentální zkratky nebo jednoduchá pravidla, která nám umožňují rychle reagovat v složitých nebo nejasných situacích. Představte si, že jdete nakupovat ovoce a chcete koupit čerstvá a sladká jablka. Namísto toho, abyste si pečlivě ohmatali každé jablko a ochutnali, zda je sladké, jednoduše sáhnete po tom, které je červené a vypadá dobře na první pohled. Použili jste heuristiku reprezentativnosti, která zjednodušila vaše rozhodování. Na základě několika klíčových reprezentativních rysů, v tomto případě barvy a vzhledu, jste si vybrali právě toto jablko.
Heuristiky jsou v životě užitečné, ale někdy nás mohou navést chybným úsudkům. Ne vždy to nejčervenější jablko bývá zároveň to nejsladší. Dalším takovým příkladem může být heuristika dostupnosti. Je to mentální zkratka, kdy lidé při posuzování pravděpodobnosti spoléhají na okamžitě dostupné informace, často nejnovější a snadno zapamatovatelné. Například, pokud budeme před dovolenou v médiích sledovat reportáže o leteckých katastrofách, můžeme nabít pocitu, že se tyto nehody dějí často a raději zvolíme cestu autem. Statisticky je však cestování letecky mnohem bezpečnější. Naopak, autonehody, které se dějí denně, nemusí být v naší paměti v okamžiku rozhodování tak dostupné, protože se jimi zrovna nezabýváme. Tento příklad ukazuje, jak heuristika dostupnosti může zkreslit vnímání rizika. Kognitivní zkreslení je systematická chyba v našem myšlení, která může vést k nesprávným úsudkům nebo percepcím. Zkreslení může vzniknout z různých důvodů, například na základě našich emocí, heuristik, omezením naší paměti nebo sociálními vlivy. Jejich přehled naleznete například na stránkách bezfalu.net. My si pouze uvedeme některé vybrané příklady. Konfirmační zkreslení je tendence vybírat informace, které potvrzují naše již existující názory. Pštrosí efekt je rozhodnutí ignorovat informace, které jsou nám nepříjemné. Stádový efekt. Ten odkazuje na tendenci jednotlivců následovat skupinu či většinu v jejich rozhodnutích nebo chování, často bez kritické reflexe či nezávislého posouzení situace. Základní atribuční chyba je tendence přisuzovat náhodné chování ostatních jejich charakterovým vlastnostem. Udělal to, protože je hrozně impulzivní. Lidé mají tendence klást větší důraz při vysvětlování náhodného chování jiných lidí na charakterové vlastnosti a naopak nižší důraz na vliv vnějších faktorů. Často to bývá také v kontrastu s vnímáním vlastních rozhodnutí a vlastního chování, které odůvodňujeme vnějšími vlivy a okolnostmi, kontextem a podobně. Udělal jsem to, protože za dané situace to byl nejlepší postup. Zjednodušeně řečeno, heuristiky jsou mentální zkratky, které nám často pomáhají rychle se rozhodovat. Zatímco kognitivní zkreslení jsou chyby v našem myšlení, které mohou vzniknout z různých důvodů, včetně použití heuristik v nevhodných situacích. V současné době je kritické myšlení chápáno jako jedna z klíčových dovedností pro 21. století a vzdělavatelé k němu přistupují jako ke vzdělávacímu cíli. Stanovit cíle, které by vedly žáky ke kritickému myšlení, znamená vědět, na jaké myšlenkové operace se můžeme zaměřit. Jako nástroj nám pomůže Bloomova taxonomie kognitivních cílů. Bloomova taxonomie kognitivních cílů je hierarchický model, který klasifikuje různé úrovně kognitivních dovedností od těch nejjednodušších až po nejkomplexnější. Příklad jednotlivých úrovní cílů si můžeme uvést na jednom z nejznámějších děl Karla Čapka, RUR. Na úrovni zapamatovat si můžeme stanovit cíl. Žáci popíšou základní děj hry a vyjmenují hlavní postavy. Při porozumění žáci popíšou vztahy mezi postavami a vysvětlí, jak se vyvíjeli během hry. Při aplikaci žáci vytvoří fiktivní rozhovory s jednou z postav RUR. Může to být člověk nebo robot. Při analýze žáci rozloží hru na základní komponenty a analyzují použité literární prvky. V hodnocení mohou studenti diskutovat a hodnotit relevanci RUR v současném světě. Jak se Čapkova vizionářská představa liší od současné reality? Jaké je etické hledisko umělé inteligence a robotiky? Při tvoření mohou studenti vytvořit moderní adaptaci nebo pokračování hry RUR, které reflektuje současné technologické a etické výzvy. Kritické myšlení je dovednost, která zahrnuje schopnost logicky a systematicky analyzovat informace, klást otázky, vyhodnocovat argumenty a řešit problémy. První tři úrovně Bloomovy taxonomie souvisí se základními kognitivními dovednostmi. I když mohou obsahovat prvky kritického myšlení, více se soustředí na zapamatování a aplikaci informací. Poslední tři úrovně jsou úzce spjaty s kritickým myšlením. Tyto úrovně vyžadují hlubší dovednosti reflexe, analýzy, hodnocení a tvořivosti, tedy všechny základní aspekty kritického myšlení. Pokud se chceme ve výuce na kritické myšlení zaměřit, je potřeba naše aktivity vztáhnout k odpovídajícím výukovým cílům.
Znovu si zdůrazníme, že kritické myšlení je ve vzdělávacím přístupu chápáno jako soubor dovedností. Toto pojetí je z pedagogického hlediska klíčové, protože dovednost je zjednodušeně něco, co se můžeme naučit. Výuka kritického myšlení je tak založená na předpokladu, že existují definovatelné dovednosti kritického myšlení, neboli critical thinking skills, které si mohou studenti osvojit, naučit se vybírat správné kognitivní strategie a zlepšit tak efektivitu svého uvažování. Podle psycholožky Diane Halpernové lze kritické myšlení rozdělit do 5 hlavních dimenzí, které se dále rozpadají na konkrétní dovednosti. Tyto dovednosti můžeme aplikovat v různých předmětech. Verbální uvažování. Dimenze verbálního uvažování se může vztahovat k jazykové výuce a zahrnuje dovednosti rozpoznat hlavní myšlenku textu, retorické figury, ale také manipulativní techniky v komunikaci. Tyto dovednosti jsou klíčové pro porozumění psaným i mluveným projevům. Analýza argumentů. Dovednosti spojené s analýzou argumentů se zaměřují na identifikaci jednotlivých částí argumentu. Kritický myslitel by měl být schopen hodnotit sílu argumentu a současně být schopen představit koherentní a přesvědčivý argument na základě dostupných důkazů. Dovednosti uvažování jako testování hypotéz jsou převážně doménou přírodovědných předmětů. Ve světě založeném na vědeckých poznatcích je nezbytné porozumět základním badatelským principům. To zahrnuje pochopení vztahu mezi proměnými, porozumění induktivnímu a deduktivnímu uvažování nebo významu reprezentativnosti vzorku. Dimenzi odhadu pravděpodobnosti si můžeme věnovat například v matematice. Dovednosti v této oblasti se vztahují ke zvažování rizik a pochopení faktorů, které mohou ovlivnit naše hodnocení pravděpodobnosti určitého jevu. Dimenze řešení problémů a rozhodování patří mezi klíčové kompetence. Dovednosti řešení problémů se vztahují ke generování odůvodněných postupů při řešení konkrétních situací. Zahrnují také použití metakognice k monitorování a reflexi vlastního výkonu. Konkrétněji se této problematice věnujeme v následujícím připravovaném videu. Kritické myšlení bývá dáváno do souvislostí s hloubkovým učením, které požaduje, aby studenti byli aktivní, objevovali a zpracovávali informace, zvažovali různé úhly pohledu a na základě analýz a posouzení stavěli vlastní závěry. Kvalitu svých procesů uvažování mohou opřít o tzv. Intelektuální standardy. Jejich výčet můžete vidět zde. Ke každému standardu se pojí určité typy otázek, které by si studenti měli klást, pokud chtějí dojít k co nejobjektivnějším závěrům. Při procvičování se tyto otázky automatizují a stávají se součástí jejich uvažování, jakýmsi vnitřním hlasem, který zvyšuje kvalitu jejich myšlenkových procesů. Vezměme si jako příklad problém z běžného života. Zvyšují se náklady na elektrickou energii v domácnosti. A podívejme se, jak bychom mohli aplikovat intelektuální standardy při řešení tohoto problému. Jasnost. Co přesně znamená zvyšující se náklady? Máme data, která ukazují, kolik jsme zaplatili za elektriku v minulých měsících. Chápeme všechny faktory, které mohou ovlivnit cenu elektrické energie. Přesnost. Shromáždili jsme všechny účty za elektrickou energii a porovnali je s předchozími měsíci a roky. Máme informace o aktuálních sazbách dodavatelů elektrické energie. Hloubka. Zkoumali jsme hlubší příčiny zvýšené spotřeby. Neexistují žádné nové spotřebiče nebo změny v našem chování, které by mohly zvýšit spotřebu? Nemáme v domě skryté úniky elektrické energie? Šířka. Hledali jsme řešení z různých perspektiv? Porovnali jsme rady od energetických expertů, sousedů a online zdrojů? Nestrannost. Zkoumali jsme všechna možná řešení objektivně, neupřednostňujeme určitá řešení jen proto, že je preferuje někdo blízký, nebo proto, že se nám líbí nějaký konkrétní produkt například. Logika. Jsou naše závěry a navrhovaná řešení logická a opodstatněná daty a informacemi, které máme k dispozici? Na základě těchto otázek bychom mohli vytvořit plán, jak snížit náklady na elektrickou energii, přičemž bychom se ujistili, že naše rozhodnutí jsou dobře informovaná a opodstatněná. Ke kritickému myšlení nestačí pouze naučený soubor výše uvedených dovedností, neboť základním prvkem kritického myšlení je především rozvoj postojů a dispozic kritického myslitele.
Chyby v uvažování se u žáků často nevyskytují proto, že by neuměli myslet kriticky, ale z důvodu jejich přístupu k uvažování. Je tedy třeba rozvíjet takové dispozice, které vedou k posílení vědomé snahy kontrolovat přesnost uvažování. Nyní si představíme klíčové dispozice ke kritickému myšlení podle Diane Halpernové. Ochota plánovat. Plánování je způsob, jak se systematicky a promyšleně vypořádat s budoucími činnostmi a úkoly. Zahrnuje jak proces stanovení cílů a kroků k jejich dosažení, tak i reflexi toho, jak se nám tyto cíle daří naplňovat. Flexibilita. Být flexibilní znamená mít otevřenou mysl novým nápadům a postupům a důkazům. Lidé, kteří jsou flexibilní, jsou více připraveni se přizpůsobit změnám a přijmout nové informace. Vytrvalost. Vytrvalost je schopnost pokračovat v činnosti nebo v úsilí i přes překážky a výzvy. V kontextu řešení problémů to znamená nepřestávat hledat řešení, i když je cesta náročná. Sebekorekce a učení se z vlastních chyb je důležité umět přiznat a opravit vlastní chyby. Toto sebepoznání umožňuje růst a učit se z vlastních zkušeností. Hledání kompromisu. Kompromis je nezbytný k dosažení společného cíle. Na cestě k jeho dosažení je třeba naslouchat a respektovat názory ostatních. Také hledat společná řešení, která jsou přijatelná pro všechny zúčastněné strany. V tomto videu jste se seznámili se základními přístupy ke kritickému myšlení. Dozvěděli jste se, že filozofický přístup se soustřeďuje na jádrové dovednosti kritického myšlení a rozvoj vlastností dobrého kritického myslitele. Psychologický přístup zvažuje dispozice ke kritickému myšlení a zabývá se omezeními, která mohou naše uvažování zkreslit, jako jsou například heuristiky a kognitivní zkreslení. Současný vzdělávací přístup čerpá z obojího a vzdělavatelé se mohou zaměřit na dovednosti jednotlivých dimenzí kritického myšlení, které korespondují s výukou jejich předmětu. Těmto dovednostem se podrobněji věnujeme v následujícím videu.